Zdravím příznivce železnice i všechny ostatní. Mé jméno je Pospa a já vás vítám u dalšího Let's Play z Train Sim World. No a dneska se podíváme na mapu Rapid Transit, což je regionální doprava v Lipsku. No a projedeme se přes ten známý City Tunnel, přes celý Lipsko z jihu až na sever. Začínáme tady ve stanici Leipzig-Konewitz, což vám ukážu možná, jestli je to někde napsaný. Asi to nečte dlouze, ale spíš krátce, když jsou tam pak dvě, no takže Konewitz. No a pojedeme přes centrum hlavní nádraží až na sever do stanice Rakvic, což je, řekněme, první stanice, která už není součástí Lipska. Máme tady Tauruse 182 a 3-vozovou pushpull soupravu. Zavřeme dveře, víc všechno potřebný si asi řekneme cestou, teď to nebudeme zdržovat, i když bude mít trošku zpoždění, tak se nic nestane, toho času je tady docela dost. Každopádně teď si poslechneme rozjezd mašinky. To je prostě klasika. Tak a teď si koukám, že tady máme 60. Já jsem si tam hezky nastavil 120, ale možná by nebylo špatný podívat se, co říká návěstidlo. Takže 60. Ještě jsem chtěl, tady si to dávám na tmavý radši a tady to si vypínám. Takže takhle nějak já jezdím. Tato mapa je poměrně stará, ale ještě jsem se k ní nějak neměl šanci dostat, nebo neměl příležitost dostat, protože teďka byly samý nové věci, ať už teda jak jsem dostal ten Salzburg, nebo pak ta 218. No takže zkrátka jsem se věnoval něčemu jinému. No a teď teda se konečně dostáváme tady k této mapě. Úplně nepotřebuju tady jezdit s těma talentama, to mě zas tak extra neoslovilo ty šedý jednotky, ale tady s Taurusem to je trošku jiná pohádka, nejenom že to má krásný odpych, ale i se ten model chová fakt příjemně a jede se s tím dobře. Tak, tady teďka máme předvěst pro 80, kterou nemusíme potvrzovat, protože jedeme míň jak 80 a tak to taky zůstane. Vzhledem k tomu, že první zastávka Leipzig MDR je už jenom kilometr vzdálená. Takže to hodíme do výběhu, ať to tady tak neblbne. Jo, aha, ono to blbne, protože to přibržďuje. Jo, dobře. Zajímavý styl teda musím říct. Kdy nějak není schopen si to přibrzdit nějak normálně, tak mu ulevíme v tom, že tam tu první polohu 1A, kdy nám to lehce přibržďuje, dáme sami. No a jakmile se přiblížíme do perónu, tak půjdeme i do dalších stupňů a budeme zastavovat v první zastávce. Tohle je jediná zastávka, než vyjedeme do tunelu, potom budou asi 4 nebo kolik v tunelu a pak na severu za hlavním nádražím zase vyjedeme ven na povrch. Řekneme si k tomu všechno, co je potřeba. Třeba to, že ty perony jsou na ty 3 vozy úplně bez problému, takže i když nebudeme úplně přesní třeba se zastavováním, tak to nebude problém. Na ty 3 vozy jsou všude i s rezervou. Tak, tohle je první zastávka. Máme trochu zpoždění, což mi upřímně vůbec nevadí, protože aspoň nebudem tak rychlí a tam potom ty pobyty jsou někde docela dlouhý nebo jízdní doby volný, takže když budeme mít v průměru minutu zpoždění, budu docela spokojený. Tak, tohle je naše dnešní souprava. Měli bychom si ukázat taky to, že maximální rychlost, kde to je? Je tady, 160, protože v závěru těch 160 pojedem, tak abyste mi věřili, že můžem. To, že Taurus může 230, to není žádný tajemství, ale taky si to můžem ukázat, tady to vidíte. Tak jo, dveře, povolit, no a jedeme hezky si zahrát na metro. Tak, pojďme. Příští zastávka, Leipzig Bayerischer Bahnhof, tady je jenom Bayerischer, Bahnhof už tam jaksi zapomněli. No a to už bude první zastávka v tunelu. Tak, pojďme. Takhle, když bych zabral takhle, tak se s tím dají fakt dělat hodně hustý odpichy, ale to úplně nepotřebujeme, to si pak ukážem třeba na konci, jak tam bude těch 160. Tady to můžeme někde na 70 dát do výběhu. Vzhledem k tomu, že nám to tady rychle začne klesat, no a my budeme muset brzdit, jakmile to začne klesat, protože ta zastávka je hned pod kopcem, řekněme. Což už možná vidíte, není takový problém to v tom tunelu vidět, protože jsou ty stanice krásně osvětlený, takže vy vidíte tmu.
a pak vidíte světlo, což znamená, že je tam asi stanice. Tady ta je skutečně hned pod tím, jak sjedeme, srovná se to a budeme dostavovat. Tak, tady ty samozřejmě nejsou nějak jako zbytečně dlouhý, že bychom měli přílišnou rezervu a mohli zastavit v polovině. To je tady snad jenom jedna, taková relativně dlouhá, jinak většinou musíte zastavovat až na konci. Ne za každou cenu takhle úplně, jako jsem zajel teď, ale přijížděl jsem nějak rychle. Tak, otevřem dveře. Jo, no nás to vrátilo, ta trojka do toho pohledu, dobrý. Takhle je to ještě. Takhle si myslím, že bychom tam narvali i čtvrtý vůz. No, možná i pátý, tady je místa zrovna dost. Jak se na to tak koukám? Bayerischer Bahnhof, bavorské nádraží v překladu. Odjezd za nějakých 20 vteřin, což je akorát, když ty pobyty nejsou zbytečně dlouhý. No a za chvíli budeme pokračovat dále, ještě 10 sekund, každopádně dveře můžeme zavřít, to ničemu nevadí. Oni se akorát mezi tím zavřou a potom budeme moct pokračovat úplně přesně, což bude teďka. Další zastávka 740 metrů, to je taková průměrná vzdálenost tady, Wilhelm Leuschner Platz. Tak jedem, zaberem. Skoro na těch 80 se to tady stíhá rozjet, ale jdete během chvilky zase do brzdy, že jo. Tady to i trošku klesá, takže to není absolutně problém. Snad nevadí, že je dnešní video takový, no, trošku noční bych řekl. Vím, že v tom tunelu toho není nějak extra moc vidět, ale říkal jsem si, že to bude příjemný ozvláštnění. A proto si dneska dáváme tady přesně tuhletu městskou jízdu. Tak, za chvíli zase uvidíme světlo na konci tunelu a to znamená nejvyšší čas brzdit. Ať to zase nelepíme s odřenýma ušima až úplně na konec. Když jsem říkal, že je potřeba na konci, ale zase přetahovat to nemusíme, což jak se koukám, tak to zase přetáhnu a tentokrát ještě víc. Ale to asi nevadí. Otevřeme dveře. Zase takhle jako jste 100% efektivní, jo. Protože je to samozřejmě mnohem rychlejší, než nějak pomalu dojíždět. A rezervu máme ještě obří po ty první dveře, takže v pohodě. Jinak kdyby vás to zajímalo, tak je to vlak, co jede až na Magdeburg. Tedy přes tady Markt, což je krásná stanice, Hauptbahnhof, ale v podzemí, to si ukážeme. No a potom Nord, tedy sever. A pak ještě nás tam čeká Messe. Takže takovej je plán. No, co jsem to chtěl, jo. Teďka teda jedeme přímo přes Lipsko pod centrem, což ta další zastávka bude vyloženě pod centrem. Potom dojedeme na hlavní nádraží, ale na hlavní nádraží do podzemí, protože jak víte, tak hlavní nádraží v Lipsku je takzvané Kopfbahnhof, tedy hlavové nádraží. Těžko byste ho mohli projet, ale tím podzemím to jde. To znamená, my přijedeme jakoby ze strany těch Šturců, řekněme. No a potom budeme pokračovat normálně na sever, jako byste jeli na Berlín, nebo na Drážďany, nebo kamkoliv jinam. No a příští zastávka je tedy Markt, ta je nejvíc v centru, 600 metrů je to haní. Tak, pojďme, no a kromě toho, že je nejhezčí ze všech, tak je taky nejdelší. Teda, doufám, jo, já myslím, že ten Markt je dlouhej, to zjistíme za chvíli. A je obložená dřevem, je fakt pěkná. Podívejte se když tak na nějaký fotky z reálu, že nekecám, že ta zastávka, nebo spíš, že vývojaři nekecají, že ta zastávka opravdu vypadá tak, jako vypadá tady ve hře. Nádhera, co? Tak, zase bychom se mohli nějak trefit. Tyjo, já nějak jako... Přitom, když jsem si to projížděl, nebo už víckrát jsem tady jel, tak jsem tak jako měl tendenci jet tady tak opatrně, ale tentokrát tu tendenci nějak jako absolutně nemám a vždycky zajedu mašinou až zase na začátek tunelu. No, to asi nevadí. Tak. A je taky ještě hromada rezervy. No a podívejte se, fakt nádherná je ta zastávka. Jakože fakt úplně boží. Nedá se tady proletět? Nedá. Dalo by se tam projít, ale dneska nějak úplně nemám tendenci vystupovat, protože z té mašiny se vystupuje blbě, že jo? Musíte tady do těch dveří a tak dále. Takže
to radši ukazuju takhle, že se proletíme. No, úplně nejdelší peron, to už ale nepočítám mezi ty městské zastávky, bude teďka na tom Hauptbahnhof, což je hned další. No a pak budeme zase výjíždět na povrch, takže komu nedělají dobře stísněný prostory a nelíbí se mu v tunelu, tak za chvíli budeme zase na čerstvém vzduchu. Tak pojďme a odjezd Hauptbahnhof, Tief, spodek, platform 2, ok. Pořád 80, tady nemusíte řešit rychlosti nic, a i to akorát chce po očku koukat na ty návěstidla, jestli je na nich stále volno. Jestli jsme tady s tou naší agresivní jízdou ještě nic nedojeli, ale slibuju, že na hlavní už budou brzdit dřív. Teď to řeknu a za 30 vteřin to může být úplně jinak, ale jdu se snažit. Rozjedem to jenom takhle na 60. Vzhledem k tomu, že máme čas, to nemusíme hrotit. Odmáčkneme zífu a jdem pomalu do brzdy. No a tady můžeme zastavat v klidu. Ono je to dlouhý, takže je to trochu snazší. Kdybychom ani neměli zajíždět tak moc nakonec, protože když se podíváte na ty metry, tak to místo zastavení je někde tady ještě před těma eskalátorama. Nevím, kam to vychází. Někde tady. Že jsem zastavil brzo, ale nevadí. To chtělo 10 metrů. Ale celý tam jsme určitě, to se nebojím. Tady vzhledem k té délce. No a teďka, tak jak my koukáme směrem na sever, tak ono to tady se jako nedá moc ukázat, jo, protože ono to tam ani není. Každopádně jsme, když byste koukali na to nádraží ve směru, jak vedou koleje ven, tak jsme úplně vlevo a tady tímhletím směrem nahoře jsou všechny nástupiště. Což můžu vám ukázat aspoň na mapě, ale ono to není moc vidět, protože to nádraží tady není udělaný, ono to, ta mapa je podzemní, že jo, že tady by byly všechny ty koleje, ale to tu není. Tak, jak dlouho čekáme? Ještě 10 sekund, dobrý, zavíráme dveře. Dneska je to takový intenzivní, já vím, že pořád mluvím, ale to mě na tom baví, že je to prostě rychlovka, rozjezd, zastavení a pořád dokola. A svištíme. Tak, pojďme. Tady to očekávají 80, nás asi příliš netrápí. Vzhledem k tomu, že jedeme 80 celou dobu. A potkáváme nějaký vlak naproti, čau. Jo, ale to, že nás to netrápí, ještě neznamená, že to nemusíme potvrzovat. To musíme. Tak, a hezky do tmy. No, ne na dlouho, protože už vidíte světlo na konci tunelu. A mimo jiné, tady teď teda sledujete sklon. Ten je nějaký zajímavý. Když to zvedá, první 3. A potom chvíli jsou tady dokonce 4%, tedy 40 promile. To je docela slušný. Do toho byste se nechtěli rozjíždět s nákladem, ale samozřejmě musíte brát vzhledem k tomu, co je to za trať, že jo. Tady byste se s nákladem opravdu nerozjížděli, takže si můžete dovolit mít tady takovýhle šílený sklon. Takže 80. Zajímavá vyhybka. Tak no a tady to nádraží směrem zpátky, je tady vidět akorát ta hala, no. Tak, tady potom někde bude stovečka. Na to nebudeme mít moc času na toto rozjíždět. No a tohle je ten talent, ta jednotka, o které jsem mluvil. Jako jo, taky se s tím nejede úplně špatně, ale vzhledově se mi to moc nelíbí, no. Zvedneme si to na 100. Máme tu očekávej 100. Tak, to hodíme do výběhu a tady ta zastávka Leipzig Nord je asi jako nejzrádnější ze všech, bych řekl, protože to vypadá, že máte čas, pohodička, ještě nemusíte brzdit a potom ten peron vykoukne a je krátkej, je fakt hodně krátkej. A vzhledem k tomu, kolik máme času, tak můžeme dojíždět v klidu. Tady to vlevo, ten beton, to je nějaký podchod, nebo co to je, to ještě není peron. To podchod je to podchod. A až za tím betonem začíná ten peron. Tady sledujte, jak je kraťounkej, jo. Peron si má nějakých, nevím, přes 100 metrů, 120 metrů třeba. No fakt jako docela málo. Ale na náš vlak stačí. A jsme tu. Strašně brzo, máme minutu čas, tak jo.
Tak se jdeme projít, zkontrolujeme, že to máme zabržděný. Můžeme takhle do strojovny, můžeme takhle do dveří. A můžeme takhle vylízt ven. Prohlídnout si to. Jak naši mašinku. Tyjo, tady se vůbec nevím, co se tady zase sbírá za předměty, ale vždycky se něco najde. Tak, my máme odjezd 9.25, sedí, no 25.5 to píše, nevadí. Opačnej jede až za 20 minut. Tady nějaký dlouhý interval teda. Leipzig Nord. Zajímavý, SOS info, dobře. No a tady to si asi nemusíme ukazovat, ale můžem. Můžem z té chvíli i sednout. To už známe. S touhle jednotkou, nebo netrakční jednotkou, jezdíme docela často. S kontrolem, že nám svítí konce, dobrý je to. A jdem se pomalu ale jistě vracet zpátky, ať to za těch 30 sekund stihnem. A můžeme pokračovat dále, protože nás čeká ještě jedna lipská zastávka. A to je, je to tu, Leipzig Messe. No a potom Rakvic bude naše konečná. Tenhle ten úsek přes město je asi nejzajímavější, teď přemýšlím, jak se tam leze. Jo, to musím tady mířit na schody, dobře. Potom už je to taková normální tráť, ale tenhle ten úsek je nejlepší. Proto jsem ho vybral na začátek. Zavíráme. Pokračujeme. Mese 3,7 km. Tak, tady máme stovečku. Ani nevím proč. Ale prostě to tak je. Ale v momentě, kdy tu stovku projedeme, tak už nám to tady hodí 120, což je taky zajímavý. Jako nevím, jestli tady kvůli té vyhybce, tady bylo očekávej 70 doleva, že jo? Jestli takhle jako, stovka, no to je asi docela jedno. Nemusíme to zkoumat, rychle jsme za ní. A můžeme 120. Zaberem pořádně do toho kopečka tady. A pokračujeme dále na sever, no a už víceméně budeme mít projetý skoro celý Lipsko od jihu až na sever. Jo, moment. Vidíte, proč je dobrý počkat, až přejedete všechny vyhybky. Tohle to totiž asi byla ta stovková vyhybka. Dobrý. Ale ještě jsme nejeli tak rychle, tak pohoda. Došlo mi to včas, takže až pak jsem přidal na těch 120. Ono tomu, co vám ta hra ukazuje za rychlost, se většinou nedá úplně věřit. Ono to nefunguje úplně přesně tak, jak by mělo. Takže je dobrý u toho taky používat hlavu, což jsem teďka úplně jako nepředved 100%. Tak, volno, fajn, a už se blížíme. Vidíte, že je tam poměrně velká vůle, že vy si nastavíte 120, ale ono vám to jede. Kolik to jede? 115, to prostě jede opět míň. Tak, teď to ale zhodíme. No a platí taková ta klasika pro kontrolu, že kilometr předem byste neměli jet víc jak 120. Ono to brzdí dobře, ale tak byste se mohli divit. Což když kilometr předem pojedem 110 a teď jakmile začnou ubývat metry, tak začneme pomalu přibržďovat, tak to bude akorát. A pak už tu budeme mít 160. Takže si to zvedneme na 106. Teďka už máme peron brzo, ale já jsem relativně klidnej z toho důvodu, že vím, že je dlouhej. Ten peron má třeba 300 metrů. A my chceme zastavit až na jeho konci, takže proto si klidně dovolím do něj dojíždět 70. Kdybych si tohle dovolil u těch peronů, co mají přes 100 metrů, tak by to bylo trošku horší. Ty ale jsme nějací moc rychlí. Zase tady budem stát. A to dojíždím na klid. Bo aspoň mám ten pocit. Tak, můžem třeba takhle. A já vám ukážu teďka hned po tom, co otevřu dveře, jak je to tady řešení. Tady totiž vy dojedete, když ten vlak tady končí, přejedete tady na tuhle tu prostřední kolej, která je šturcová, myslím, přejdete si na druhý stanoviště, neblokujete průjezdný koleje a těsně před odjezdem zase najedete a jedete zpátky vpravo. Takový geniálně blbý řešení, bych řekl, jako blbý v tom smyslu, že je to úplně primitivní, ale je to jako zajímavý docela. Zná prostě šup, úvrať a zase zpátky. A nemusíte žádným způsobem blokovat ty průjezdní koleje. Tak, máme 30 vteřin a za 30 vteřin budeme tady z naší 182.005 opouštět poslední zastávku a pokračovat
do první mimo lipské stanice Rakvic. Přemýšlím, co byste ještě dalo ukázat, to je asi klasika. A FBčko je jasný, fajn věc, ale jedna věc se teďka změní. A ne, že bychom ji úplně na tom kousku stihli poznat, každopádně pojedeme chvíli pod LZBčkem. Tak, pojď. A jedem. A tady si ukážem ten pořádný odpich, protože je tu rovinka. Tak, to tam jdeme sypat. Sledujte tady ty proudy, tady tenhle ten sloupec a nelekněte se pokud možno. Protože pojedu jako čuně. Ale mám vyzkoušený, že to jde. Tak snad mě mašinka nepřesvědčí o opaku. A pojďme. 60 už tam v klidu může mít plný kotel. A jedem. A dívejte se, ten záběr jako. A už tam máme 100. Což si myslím, že je poměrně slušný. Už tam máme 120 a to jsme sotva vyjeli. No a za chvíli tam bude mít 150 a 160 se úplně počítat nedá, protože na 160 se nám to ani nerozjede s tím, jak jsme se bavili o tom, jaká je tam vůle. No a jak jsem mluvil o té rychlosti, jakou mají ty vozy, tak tam může být důležitá v tom, kdyby tady bylo víc, což ale není, tady je prostě jenom 160, tak abychom nejeli 200, že jo? No a každou chvilku tady někde bude to LZBčko. Kde to je? Tady někde. Šup, načte se nám to. No a výsledek je takovej teda, že my, jasně, nepojedeme víc jak 160, ale tady pro ukázku můžem. A FBčko úplně bez problému dáme páku až k oknu na 230, ale jestli tady bude 160 nebo 140 nebo jakákoliv jiná rychlost, on si to pohlídá sám a rychleji prostě nepojede. Takže pohoda, tím máme vyřešeno. Horší by bylo, kdyby tady byla vyšší rychlost. My to asi nikde nemáme nastavený, omezený na těch 160, což znamená, že by jel, i když soupravu na to nemáme. No teď už to ale zjišťovat nebudeme a zkoušet, protože už se kurně rychle přibližujeme do naší finální destinace. A říkal jsem, že ideální je kilometr je 120, co? A jel jsem 140, takže teď musíme pořádně brzdit. A jo, to zvládnem. Zasucha na rovině není problém. Ještě s rezervou. Teď už můžeme v klidu. Ale přibližovalo se to hodně rychle ten peron, jak jsem vyjížděl z toho oblouku, co? Tak, jak to tady vychází. Vidíme, jak to vychází. No, můžeme to asi nechat takhle. A pomalu povolovat. A vychází to docela pěkně. Tak jo, tohle je stanice Rakvic a naše dnešní konečná stanice. Projeli jsme celý Lipsko, přemýšlím, jak vám to ukázat, aby to bylo hezký, ale máme sluníčko trochu v zádech. Třeba takhle, to nevypadá úplně špatně. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, nezapomeňte na palec nahoru. Odkaz na hru a tam tedy i všechny DLCčka, protože u Train Sim Worldu to většinou jinak nejde, tam se dají stahovat maximálně tak repainty. Takže všechno, co vidíte, si můžete i vy koupit jako oficiální DLCčko. Ode mě je to pro dnešek všechno, mějte se krásně a čau čau.